se. Historici Čásovi připravují panel, který bude připomínat právě pana Lorence. Dohodli jsme se s tím tak, že nám ten panel udělají jako dvojmo, protože jinak to bude Čásovi, je z toho udělaná, nebo bude udělaná celá stezka osob, které se nějak významně podíleli na historii, kultuře a všem v minulosti. A my tedy budeme mít jeden a ten bychom rádi umístili na volném místě ve Zbyslavi, protože skutečné místo narození je místní část naší obce a to je Zbyslav. To jenom na závěr bych chtěl říct, že jsme na Zbyslav, které určitě nezapomněli a budeme tímto způsobem nějakým způsobem prezentovat jeho historii. Děkuju. Vážený pane starosto, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás já jménem generálního konzulátu České republiky v São Paulo také pozdravila a je mi ctí, že jsem s vámi dnes mohu být zde, protože jsem momentálně v České republice na služebním pracovním pobytu, tak vlastně i to dohromad právě. Já hlavně přináším pozdravy od rodiny pana Lorence, od hlavního od jeho pravnuka, od současného honorárního konzula České republiky v Porto Alegre, čili to je vlastně v tom státě brazilském, kde Lorenc prakticky celý svůj pobyt v Brazílii prožil. Pan Fernando Lorenc de Acevedo, jeho tedy pravnuk, společně s celou rodinou jsou velmi poctěni, že knihovna ve Zabech ponese jméno jejich prapředka, pro ně to samozřejmě velká podstat. Rádi by bývali zde byli s vámi a bohužel se to nepodařilo, ale chystají se do České republiky v prosinci letošního roku společně s celou rodinou a knihovna bude určitě jedním z míst, kam se zavítají. Já bych ráda předala knihovně malý dárek, bylo to už zde zmiňována, malá česká antologie, což je tedy vlastně kniha překladů veršů českých autorů. Bylo zde z této knížky už i citováno některé ty právě úryvky, které byly zde v češtině citovány, tak jsou právě zde v portugalštině, takže to je jedno z těch děl, které byly v Brazílii vydány a vlastně před nedávnem právě díky současnému honorárnímu konzulovi panu Fernandu Lorencovi de Acevedo, takže tento bych ráda předala knihovně, jestli mohu tím tam. Jestli mohu jenom ještě co tu bylo řečeno. Osobnost Františka Vladimíra Lorence je považována za jednu ze tří nejvýznamnějších osobností Čechů či Čechoslováků v historii, kteří do Brazílie přišli. První z nich je bývalý prezident Juscelino Kubitschek, který má české kořeny, a druhý z nich byl Jan Antonín Baťa, nevlastní bratr Tomáše Baťy, který v Brazílii založil čtyři města, a do města baťovská tradice je v Brazílii velmi silná. A tady další osobností je právě František Vladimír Lorenc. On působil na jihu Brazílie, tedy v té části, která je v státě Rio Grande do Sul, která je možná jednou z takových těch částí nejméně brazilskou, protože je to jednak z hlediska těch klimatických podmínek, je to část Brazílie, která se nejvíce podobá, možná těm podmínkám evropským, když to nejvíce podobá, je opravdu v uvozovkách, protože to subtropické klima je opravdu velmi, velmi rozdílné než to naše. A je to zároveň právě jeden z těch států, který má velmi silnou evropskou kolonizaci, který je v podstatě založený, dnešní podoba je založena na kolonizaci, ať to byla německá, polská, česká, ukrajinská, v některých státech také japonská. Málo se třeba ví, že jenom ve státě São Paulo je dnes 1,7 milionu Japonců. No a São Paulo a vlastně Brazílie největší enklávou Japonců mimo Japonsko.
Ale čili právě v tom Rio Grande do Sul se soustředovali Češi, Čechoslováci. A já dnes, když jsem vlastně poprvé měla možnost tuto část navštívit, tak já jsem jim všem chtěla se vzdát svůj hold, protože oni tam přicházeli do podmínek, které my si dnes těžko dovedeme představit. A ať to byly podmínky samozřejmě ekonomické, ale taky podmínky právě ty klimatické, protože to podneví subtropické, v podstatě to džungle, kdy oni doslova do písmene sami vlastníma rukama museli pokořit a vybudovali ta nová města. To opravdu je něco, čemu my se nestačíme stále divit, tak všem jim vzdávám ho. Je to pro mě velká čest, že vždycky do Rio Grande do Sul podívat. Já říkám, to je můj druhý domov tam v Brazílii, protože to byla moje první služební cesta, kam jsem se vypravila. Já tam jezdím velmi často, protože právě ty české tradice, ať je to díky Lorencovi, ať je to třeba dílo Františka Pelíška, což byl zase malíř, český malíř ze Slaného, který tam velmi dlouho působil a který tam velmi skořeně zapustil. Tak je to opravdu stát, kde ta česká kultura je znát, kde oni mají zájem a oni často do Prahy cestují, nejenom do Prahy, do celé České republiky, Prahu milují, Českou republiku milují a ta práce tam je pro mě velmi jednoduchá, protože při šíření dobrého jména České republiky to tam to máme skutečně jednoduché. A snad už jenom úplně na závěr bych si dovolila říct to, že v letošním roce v listopadu Česká republika bude hostem Mezinárodního knižního veletrhu právě v Porto Alegre, což je zřejmě jeden ze dvou nejvýznamnějších knižních veletrhů v Brazílii. My jsme tedy českým hostem, což se podařilo dít právě našemu panu honorárnímu konzulovi. A my bychom tam právě osobnost pana Lorence chtěli představit i společnosti knihu, která vyšla v česko-esperantském verzi v Brazílii k dispozici ve verzi Esperanta. Takže, jak to bylo řečeno, odkaz Lorence, že v Brazílii žije, takže i my bychom tímto malým naším kouskem chtěli vlastně pomoct Česku. Děkuji moc za pozornost.